Olomouci v Korunní pevnostce se nachází unikátní vojenská památka, která nemá v Česku obdoby. Barokní válečná prachárna z roku 1757 prošla nákladnou rekonstrukcí. Teď je v ní muzeum vojenství. Střechu prachárny kryl 1,5metrový násyp, zpevněna byla pilíři. Před jiskrami od požáru ji chránil speciální odvětrávací systém. Střelný prach se skladoval v pytlích a sudech. Olomouc byla v 18. století velkou pevností, kterou nechala vybudovat Marie Terezie na obranu proti Prusům. V prachárně se nachází její velký model s mohutnými hradbami a předsunutými bastiony. Město chránil i důmyslný systém stavidel a kanálů, do kterých se z řeky Moravy napustila voda. Zátopový plán ukazuje, jak se během několika dnů mohl stát z Olomouce poloostrov. Od pevnosti byly dopředu vyzděny podzemní chodby, některé se zachovaly dodnes. Obránci v nich naslouchali, zda se k hradbám nepodkopává nepřítel. Mohli do nich dát i výbuštiny a vyhodit ho do povětří. Roku 1785 obléhal Olomouc pruský král Fridrich II. Pevnost už měla na mále, když došla Prušákům munice. Tehdy se vyznamenal známý generál Laudon. U Domašova přepadl a rozprášil pruský zásobovací konvoj, čítající několik tisíc vozů. Prušáci odtáhli, neměli čím střílet. Olomouc byla zachráněna. Z časů Laudonových vítězství se dochovalo známé hymn Laudon, v překladu Nebesa Laudon. To prý volali vyděšení Prušáci, když se k ním blížil slavný vojevůdce. A teď už je na řadě divácká soutěž. Oceny jež věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z předchozího dílu vidíte na obrazovce. Naše dnešní otázka zní, ze kterého roku pochází barokní prachárna v Olomouci. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do 6. listopadu. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.